Dobrý den. Umíte si uvázat kravatu? Ne, není nic jednoduššího, abych vás to naučil. Potřebuji košili s límečkem, potřebuji kravatu. Kravatu umístím pod límeček, uchopím delší konec, vezmu, přehodím, protáhnu, vsunu, utáhnu a srovnám. Srovnám límeček. No, a kravata je uvázaná. Co říkáte? A ještě bych vás naučil jeden uzel. Trošku složitější, ale kdo by chtěl, takže opět vezmu kravatu, tentokrát po srovnání kravaty a límečku provléknu poprvé v této části, nyní přehodím, vezmu, odstrčím a krásně protáhnu, utáhnu, upravím si límeček, tak a teď by všechno mělo být v pořádku, co říkáte? Není. Dopustil jsem se jedné zásadní chyby. Víte, které? Víte, jak se připravit na prezentaci, na přijímací řízení, na obchodní jednání, na prezentaci sebe, společnosti, jak si připravit PPT prezentaci, jak řešit krizovou situaci v průběhu různých komunikací a setkání. Pokud by vás tyto věci zajímaly, podívejte se na naše webové stránky www.pen42.cz. Žilo pomaleji a vy vidíte, že ta kravata váže. Čili kravatu si umístím na krk tak, aby tlustý část byla v pravé ruce a asi v 1/4 od té krátké byla zalomená za krkem. Nikdy nezapomenu na knoflíček. Kravata vždy vyžaduje zapnutý knoflíček. Je to jeden z největších nešvarů, které vydáme u mužů a bohužel nejen mladých. Je to takový nešvar. Prý mě košile škrtí, proto nemohu mi zapnuto. Zvolím si tím pádem větší košili tak, aby mě neškrtila. No a nyní k tomu vlastně uvázání. Kratší konec uchopíme do levé ruky, podsuneme a vezmeme a přehodíme přes oba dva díly kravaty. Tady to pěkně vidíte, tímto způsobem. No a nyní ze spodu vezmeme kravatu, provlíkneme zde do tohoto prostoru a tady si prstem to, co jsme přehodili, trošičku zvednu a do tohoto prostoru takhle pěkně zasunu část kravaty. No a nyní už zbývá pouze kravatu upravit a serovnat si límeček. Toto je uzel pro kravaty, které mají ten límeček trošičku užší. Pokud bychom měli límeček, který je větší, použijeme dvojitý uzel, že tohle byl jednoduchý uzel. Čili kravatu vzdělám a pustíme se do toho složitějšího uzlu. Opět dám za krk tak, aby zhruba v 1/4 od toho kratšího bylo zalomeno za krkem. Postup a začátek je stejný, čili kratší část dám pod tu delší, přeložím, ale tentokrát nepřehodím na druhou stranu, ale provlíknu, když jsem to učil, jak jsem říkal, lezu do jeskyňky. A opět mám kravatu na pravé straně, tu delší část. Teď ji přehodím, no a teď už je to podobné, jak v tom předcházejícím případě. Do toho prohozeného ze spodu pěkně vezmu a provlíknu. No a nyní již kravatu pouze krásně opravíme. Srovnáme si límeček, tak aby všechno bylo v pořádku. Je důležité upozornit na délku kravaty, která je již uvázaná, protože pokud bude kravata uvázaná krátko, například takhle, bude to určitě špatně. Pokud bude kravata uvázaná tak, že nám bude končit až někde v rozkroku, je to také špatně. Je dobré, aby kravata byla uvázána tak, že její dolní rod, konec končí zhruba v úrovni první třetiny pásku nebo v úrovni knoflíku našich kalhot. No a co dělat, pokud se to nepovede takhle uvázat, nezbývá nic jednoduššího, když kravatu rozvázat a uvázat znovu. Moje rada je zhruba taková, že ve většině případů, ale není to obecná rada, protože kravaty jsou z různých materiálů, mají různé dloužky, čili není to univerzální rada, nejlepší opravdu u každé kravaty si vyzkoušet, jakou délku při natažení té silnější
části proti té kratší, na kterou uvazujeme. Mně to tak vychází, že zhruba, když to natáhnu z 1/3 do 1/4, se ve většině případů trefím. Co dělat, když se netrefím? No, jak jsem říkal před chvílí, nejjednodušší je kravatu převázat, protože raději bez kravaty, než se špatně vázanou kravatou. Je to pravidlo, které je dobré si zapamatovat, protože opravdu, vidíte to, v tuhle chvíli mě to vyšlo. Jak jsem říkal, je dobré si pamatovat toto pravidlo. A raději bez kravaty, než se špatně ovázanou, nošenou, umístěnou kravatou. No a to je o kravatě a jím vázání pro tuhle chvíli všechno. A já se těším na nějakou příští ukázku. Naschledanou.